na zápas v Barceloně vzpomínám asi jako i ostatní kluci velmi rád a jen pozitivně. Před zápasem jsme se bavili o tom, že bychom tady chtěli uspět a chtěli urvat nějaký body, jako se nám to povedlo třeba proti Dortmundu. Přijeli jsme tam k ním do zázemí, což bylo neskutečné. Měli tam velký stadion s velkou kapacitou, úžasné hřiště. Na zápas přijeli naši fanoušci, což bylo super a hodně nám pomohli. Do zápasu jsme nevkročili úplně správně, správnou nohou. Dostali jsme góla ze začátku, ale na konci půle dokázal Čary proměnit penaltu, což nám hodně pomohlo a dodalo nám naději do druhé půle. V půlčas jsme si říkali, že tady musíme uspět, že máme velkou příležitost. V druhé půli dokázal střelit gól Kosy, pak šla Barcelona do 10 a všechno se vyvíjelo v náš prospěch. Akorát v 86. minutě jsme dostali góla a asi moc lidí nevěřilo, že už to dokážeme jak zvrátit, ale o minutu později přišla standardka, kterou zahrával Křišti a podařilo se mi střelit gól. Asi by mě nikdy nenapadlo, že dám vítězný gól Barceloně. Po zápase byla neskutečná euforie, neskutečná radost. A já si to už moc nepamatuju. Bylo to prostě úžasný. Přicházely mi různé gratulace od kamarádů. Zveřejnil nás třeba i na Instagramu Leoš Mareš, což bylo skvělý. Byl to fakt velký úspěch. Rád na to vzpomínám jako celou výzvu v Lize mistrů, což by asi nikdo nepředpokládal, že budeme hrát v Dortmundu poslední zápas o postup, že nám bude stačit bod. Bohužel to nevyšlo, ale stejně na to vzpomínám velmi rád a určitě bych chtěl zažít víc takových momentů a doufám, že ještě něco přijde takového.